Tak, zdravím ťa u Strimecu, nejak inak než u ľudí, že jo, to je jasný. Takže zapnem tady nejaký pekný playlist. Co tady máme dobrého? Tak. Dobroš. Takže co si náme? Já nevím, jestli to bych měl rankedy spíš ještě zkusil, nebo... Nebo normálky. Ale jo, dáme Bismarcka a valíme normálky. Se musím nová Aslane. Vylepšit. Ten chao je fakt blázen, 17. měsíc, ty vole, už valí. Je zabiják. Je to hrozně dobrý song. Hm.
Tak ti to má zesky. Jo, jo. Jedem. Baltimore. Vytáčal, škoda. Kremlin, oh shit. By to chtělo to hydro, ale kurva. Para. The ship is on fire. Maral Conquerere, hoď sebou, kurva. Problem solved, sir. Co střel to, ty vole? The ship is on fire. A jsme v řiti. Sekundárky střílejte, ale už. Hmm.
zmrt. Nedalo se nic. Dobroš. Real Simon Fucker. A song, kurva. A nebezpečné. Vermont, Vermont taky. Musím pak z toho Aslina stáhnout, to zase taky to podle tebe to. A když jdu na pravou stranu, tak zase po mě půjde letadlovka klasická. Musím se tady zařadit mezi někoho. Tum-tum-tum-tum-tum. Hannibal. Dum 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 dum. Enemy cruiser sighted.
Ideme si daj tu zabijárnu. Ej, čo? Ty staré vypalovačky. Tak co Kremlin, nepohneš se nebo jako? Ešte trošku víc. Když... Stihl to hajzol, no? All stations, concentrate fire on the target. Torpedoes to port. Šmaria, tak se ukažte do prdele. That's how it's done. Co vás prdeli všichni ještě? Další. Tak nic. Já vím, no jen teďka hraju teprve druhou bitvičku. Torpedoes to port. Torpedoes to port. Thank you.
Co ty dneska, jak se máme? Šmará, tak se rozjej, ty vole, fakt. Tak to jo, v práci dobrý jo, tak to je hlavní. Alexandrov. It's my life. Mario Pugh, Communication. Jsem dlouho neslyšel. Concentrate fire on the designated target. Takže nic. Our victory is in sight. No dobrý, je to taky utáhaný ty vole lodi, já potřebuji něco rychlého kurva asi. Musím zkusit ty War Thunder, ty tanky asi. Jak u toho fakt se chce spát, no. Dobrý nazle. Stejně pičoviny sami. Na zle. To víš, že jo? Jak kdyby někdo volal mě. Somebody answer the phone, phone, phone. Tak. Dobrý, dobrý. Já jsem ještě na to nekoukal, ani do zbrojnice to tady novýho. Nic pro mě jako. Ale nejsou tady člověče to. Ale actualization byla jako. Novinky. Svátečních dárků. Ne.
No, má taký dementoviny, že jo, no proste, chápeš, no. Tak sa pak mrkneš. Jo, tak to je jasný Foxy. Dude. Počkat. Ne. Jo, Starkova, som si to musel stáhnout, Countdown, ty vole. To je proste top. Kdyby byl normálně vibe už teď, tak hraju, kurva. Bude asi až v lednu. To je tak nabušený song a do toho Tarkova se to tak hodí. I glodím. To je top. Tu musí. Možná skúsim rankery. Bych sa chtěl dostat do toho. Dál ešte. Nějaká ta ocel aspoň, kurva. Zahrál bych Tarkov, ale... Jsem rád, že už jsem doma, ty vole, dneska. Sami telefonáty, meetingy. A jo. Tak to nevím, jestli vyjezdím stejně. To bude leden, to bude práce jak nasrané, takže to už jezdit nebudu. Tak saláme, jeď. Lombo. No, konečne. Enemy cruiser sunk. Off to a great start. Solombo. No, plno všeho. Killer Faber. I
co ty máte tam vůbec nějaký slečný, aspoň hezký? Jo. Tak ty kancelářský, jo, no. Jsou sami, to víš, sukinky a košilky a... Torpedoes, dead ahead. Musíme si Brno! To je frér, co to naspíval, tyjo. Dnes, když slyším, tak... Detektiv Kolombo to bude mít spočítané. Ježišmarja, vole. Jak podělané a pak jde jak ty vole F1 zase. Pěkně padlo. Našel disis? Tak tomu věřím. To je jasná věc. To jo, no. Je šulin, nic jenom. Řídí tě,
Tohle je prno. Ty vole. Dobrý, ne? Jo, tak jako Foxy dobrý, no. Jo, tak dáme, Yoshi, já to jenom dojedu a jdem na to. In the house. Sponět solo. Jo, to už nevím kde je, kamaráde. Já jsem pouštěl Daveovi tady Britney Spears a Eltona Johna a dostal jsem jako varování, takže jsem ty songy trošku promazával. Musím si to hlídat. Teď už opravdu jenom no copyright. Jsem měl minulý strike jeden, teďka druhej ty vole a pak už poslední a finish jako. Pak už by se mě tady jako neviděli a to by byla hrozná škoda, jako víš co, rozumíš? Ty Foxík jako už by nebyl na streamu, tak to by všichni brečeli a slzičky a... Chápeš jako, no. Mokrý kapesníky a... Bylo by to špatný, no. Tak to je jako výhra si už. Spíš určitě. Ježiš, tady máme hned to, ale to nevadí. Tyva, dneska jsem byl, nebo ne včera, u Pedro, nebo jak se jmenuje, jak streamuje taky. And chytal takový rapli a já včera jsem hrál s Bismarckem taky, s Hunterem a 1116 damage. Tak krásně letí a prostě on dostane za litr. A on měl úplně to stejný. Our victory is in sight. Segič. Asi. Nebo Segič. Takže. Tu
si, ja má to týve, myslíš, že se poseru, prosím tě. Vermont je stejně lepší. Okay, man. Finito. Blbec. To se odrazilo. No, nashledanou. Mějte se hezky, chlapci. Jedna citadel jenom. Čkat. Co ten random? Půjde to? Tak to jo, pane. Tak. Ještě se mrknem na toho Mariňáka, má dobrý videa, War Thunder, Panšíky. Dobrý čau. Kaš. XM1 od General Motors, což je americký premiák, nachází se na VAT ratingu 9.3 pro všechny. Všechny tři herní režimy a zároveň je to stroj, který je velice oblíbený a stroj, který vás hodně zajímá, protože jste mi vždycky psali pod různá videa, že byste jej rádi viděli a já jsem vám vždycky slíbil, že ji natočím, dával jsem dokonce termín do konce léta, což se úplně nepovedlo, ale nebylo to mou chybou, protože tento stroj se zkrátka nedokázal jsem si na něj utvořit úplný názor a nedokázal jsem vyhodnotit, zda se vyplatí nebo ne, což už dneska samozřejmě vím. Problém byl v zaměřovači, který jsem si stáhl, nebyl úplně vhodný pro tento stroj a zkrátka se mi s ním nehrálo moc dobře. Naopak tento zaměřovač je výborný, odkaz na něj najdete v popisku videa, stejně jako tak jako na kamufláž dobrý, ale a určitě taky zastaralý si stáhnout, pokud případně samozřejmě odkaz jsou takový hezčí, nebo se rozhodnete jej koupit. My jsme na mapě 38. rovnoběžka, budeme tady flankovat, protože tento stroj je ideální pro flankování, není úplně vhodný na ty frontální útoky, tak jako třeba T-72 AV Turmste, což máme teďka tady za rohem. Naopak tady kempit s Turmste bych asi já úplně nedělal, bych se vydal dopředu, ale rozumím tomu, každý na to není. A pro nás by teďka výjetí znamenalo jistou smrt, protože ta 125 je výborná, dokáže si poradit se vším i s námi, protože náš pancíř není nějak zvlášť silný. Tak ale máme tady náš stroj, ten by nám mohl pomoct teoreticky. Tak a naše šance. Tak a závěr kanonu. Já myslím, že ten závěr měl tady už předtím. Tady je drsný prostě, jak jsem řekl, ta animace toho průstřelu. No. Poklop řidiče a se jim tady je to jistá smrt. Jako povedlo hodně. To je samozřejmě jeden z weak spotů těchto ruských tanků, ale obtížně trefitelný. Tak a přijde mi taky víc akčnější než jako tady bývají World of Tanks. U těch skal schovaní, takže pozor na to. Vždycky při tom flankování se dívejte. To je 6A4, už jsem si myslel, že nedám mířit na napínací kolo a často se stává, že to projde. Levá strana vypadá v pohodě. A jistí nás Bradley. M3A3, což je stroj, který by se taky rádi viděli, hodně jste mi o něj psali. Ale bohužel modifikace na tuhle tu mašinu mi zaberou nějaký ten čas. Takže ještě musíte vydržet. Kolo nám teprve začalo, tak tady nebudeme kempit respawn a pojedeme, zkusíme flanknout směr na to Bčko, uvidíme. Třeba se nám podaří někoho potkat a nejlépe ze zadu odprásknout, to je většinou jistota, že někoho najdem. A máme tam BMPčko, které nám tam
Jako číhá, graficky je to pěkný ale všechno, ale hrozně lidí vím, že odrazuje. Jak termovize je první generace, takže rozlišení nic moc, ale tady na 2.3 jako se ani nic lepšího nedá čekat. Ale na označení nebo o to, abyste věděli, kde kdo je, tak se to rozhodně hodí. Ale ty výbuchy a ten průstřel, to je jako daleko líp udělaný zas, no. Tady nikdo. S tím se nedáří úplně ty nepřátelský hráče nacházet. Tady už máme respawn, já se tady zkusím vpravo podívat. Tak, a MPčko. Nic neslyším, to se mi jenom zdálo. Co se týče potom historie, tak abychom se vrátili na začátek vzniku Abramsu, tak se musíme do roku 1974, protože právě v tomto roce byla podepsána smlouva o společném testování prototypu v rámci nastávající generace MBTček, ať už Leopard 2 nebo případně XM-ko. Posledně tedy přejmenováno na Abrams. Bomby, jo. No a jak už víte z recenze na Leopard 2 AV, pokud jste dobře sledovali, tak Němci do tohoto testování přispěli právě tímto modelem a jen připomínám, že to byl Leopard 2 osazený tedy 105 mm dělem a to z důvodu, aby tento stroj splnil ty vstupní podmínky, které Američani kladli pro výběrové řízení. Samozřejmě tou dobou už pracovali na 120 od Rheinmetallu, ale tady pro tohle to právě použili tu 105, takže klasickou L7, což je dobré dělo, to samozřejmě víme, ale tou dobu už bylo poměrně zastaralé a ta palebná síla byla potřebná trošičku zvýšit, potřebnější vyšší ráže a 120 nakonec bylo to právě ořechové, což dneska Leopardi a Abramsy mají. BTčko, zajímavý stroj tady na tomto týru. Takový řachy, ty vole. Jinak co k tomuhle z toho prototypu říct, určitě palebná síla je tady výborná, myslím si, že s většinou strojů nemá problémy, samozřejmě u těch ruských je potřeba lépe mířit na ty weak spoty, jako je poklop řidiče a minimálně závěr trefíte a samozřejmě je potřeba vždycky trefovat velice precizně. U těch ostatních tanků typu BT samozřejmě není potřeba, tam je to na ránu, jsou to moderní saboty, mají vysokou průbojnost, byť jsou ráže 105 mm, tahle ráže už potom na vyšších týrech je problematická. Když vám to hodí nahoru proti 10-3, tak samozřejmě se může stát, že to odrazí hlavně teda sovětské stroje. Ale i proti merkávám je kolikrát problém probít ten motor. Já jsem několikrát vzpomínal, že Američané a Němci pracovali na společném vývoji, kdysi dávno na MBT-70, případně KPZ-70. Tyhle ty stroje vy znáte, máme tady ve hře, já jsem ještě netočil, ale tenhle ten projekt zkrátka dobře nevyšel. Američané se s Němci v tomhle tom projektu rozešli, protože jejich názory na výsledný produkt byl rozdílný. S tím tedy, že peníze uvolněné z tohoto projektu šly na vývoj prototypu, který byl označen jako XM815, později jej přejmenovali na XM1. A v rámci tohohle z toho projektu vybrali dvě firmy, které se měly ucházet o výběrové řízení, o potom následnou sériovou výrobu a další vývoj. No a tyhle ty firmy General Motors a Chrysler tak právě dodali zmíněné prototypy. Oba dva shodně se nazývali XM1, s tím tedy, že je dodali v roce 1975 a v roce 1976 z kraje roku se začaly tyto prototypy testovat. Jak už jsem zmiňoval ve videu s Leopardem, tak tohle testování se obešlo bez Leopardu, protože Němci nabrali na zpoždění a samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, i tam bylo nemyslitelné, že by americký tank měl být německého původu. Samozřejmě Američané jsou patrioti a tím pádem se tedy pustili do nějakých porovnávacích testů v rámci těch dvou XM jedniček. Tak a my se tady podíváme na Bčko, někdo nám ho decouple.
Puma. A tady někoho máme. B1. Neměla šanci. Dvojka by možná byla horší, ale vypadá to, že máme konec. Se přijede za ty pěky dát, no. Dostali jsme velice dobrou mapu ve městě, to znamená, očekávám dobrou hru. A já jsem teda skončil u toho, že XM1, prototypy od General Motors a Chrysler šly do testování. Tohle z toho testování ukázalo víceméně, že ta varianta od General Motors prostě ta už je vidět, jako neví, prostě lepší, zná tu mapu perfektně. S tím úplně. Tedy, že přijedeš, ten Chrysler měl boom. Komplexně lepší ochranu, měl lepší ví, stabilizátor prostě děla, měl lidi, lepší no. systém řízení palby. Velkým oříškem ale byly pohonné jednotky, protože obě dvě firmy se vydali cestou takových kočkopsů, nebo jak to říct, protože Chrysler vybral plynovou turbínu, která měla rekuperaci spalin a tahle rekuperace byla velice problémová. Notabene tahle turbína hodně žrala, byl to poměrně neekonomický agregát, byť byl hodně výkonný. No a na druhou stranu General Motors sice šli klasickým dieselovým agregátem, ale tenhle ten motor měl jedno takové vylepšení, byl to motor s proměnlivou kompresí, což byla vychytávka, která ve finále přinášela pouze a jedině problémy a starosti, ale i přesto to byl motor, který byl výhodnější právě pro použití versus tedy ta turbína. Tak a Tamko, teď jsme měli štěstí, Tamko nás už šlo dorážet. My jsme nestihli nabít, což je škoda. Jde vidět, že to je limit, ale naše si tady máme tým, který nás teoreticky podrží a dokonce i opraví, takže můžeme být vděční za ty dary. Nicméně ta komise jako se tady rozhodla teda extrémně dobře udělaný, jako, že ten prototyp je zkrátka lepší, navíc byl o 5% levnější, což v tom obrovském balíčku v tisícovkách kusech je samozřejmě veliká úspora. Tady máme Volkswagen 104. No a podplukovník, který měl tohle nějakým způsobem rozhodnout, tak už chystal dopisy pro informování kongresu o finálním rozhodnutí a tohle měl ještě odsouhlasit minister obrany, tehdy to byl Donald Rumsfeld a tenhle ten minister obrany byl nakonec přesvědčen, aby výběrové řízení pozastavil. Jeho náměstek ho přesvědčil, že je lepší zvolit plynovou turbínu, možná v rámci pokrokového smýšlení, možná v rámci nějakého úplatku, kdo ví. Nicméně objektivně to byl horší stroj a zároveň tedy si tento generál dal 24 hodin na rozmyšlenou. No a nakonec to skončilo tak, že výběrové řízení se posunulo o 4 měsíce a v rámci tohohle z toho se tedy došlo k závěru, že jedinou cestou je zvolit plynovou turbínu. General Motors bylo tedy vyzváno, aby tuhle turbínu zvolili nebo aby dodali do svého stroje, což bylo nemožné, protože tohle to prostě nedokázali vyrobit. Bylo to know-how, které mělo pouze Chrysler. No a tím se tedy de facto upeklo, že firma Chrysler vyhrála výběrové řízení na výrobu a byť tedy původně bylo v plánu, že nebude úplně jako výherce, no. Těch důvodů se uvádí více, mimo samozřejmě to, že nakonec požadovali tu plynovou turbínu. Říká se, že zrovna Chrysler byla v té době firma, která byla v problémech a tohle by bylo něco, co by jim hodně pomohlo. Dalším důvodem bylo to, že pro General Motors by výroba těch tanků znamenalo pouze 1% zvýšení zisku, což u takové velké firmy, která vyrábí auta mimo jiné, tak samozřejmě to není tak super. U Chrysleru to bylo 5% tuším, takže to byl jeden z důvodů. No a posledním důvodem bylo údajně to, že Pentagon musel několikrát General Motors prosit, aby dodali nabídku
Takže ten zájem od téhle firmy moc velký nebyl, no a tak to nakonec dopadlo. Takže je potřeba na to pohlížet i v tomhle tom ohledu. A já myslím, že se nám tahle bitva výborně povedla, takže to uvidíme zase v dalším kole, co se nám povede, případně nepovede. Sun City, další mapička městského typu. Mapička. Já pojedu na moje oblíbené C-čko, byť teďka hodně často jezdím i na to B-čko. Pomaličku začínám jezdit i na A-čko, což na začátku nebyl zrovna můj styl. Ale tady na tom C-čku probíhají většinou intenzivní boje a většinou tady bývám sám, což je i dneska pravda. A pravá strana. VRCčko, to by byl problém, tohle je velice nebezpečný stroj a hodně mě zajímá, jak to s ním dopadne v recenzi, až si jej půjčím. Abych se jenom tady posunul dál, historické okénko máme za sebou a co se týče palebné síly, tak tenhle ten kanon je derivát L7, ale je to víceméně vyráběná L7 v Americe, to znamená pod označením M68. A tohle to dělo má velmi pěkné parametry, co se týče náměru minus 10 až 15 stupňů, s tím, že u Chrysleru je to minus 10 až 20 stupňů, takže tady v tomhle ohledu je Chrysler trošičku lepší. Termovizi první generace má tady střelec, což je to samé i u Chrysleru, to samé je i Noctovize, která samozřejmě je první generace, takže tady víceméně není žádná viditelná změna, systém řízení palby tady nějakým způsobem neřešíme, takže velice podobné. Stejné je nabíjení, které se pohybuje od 8,7 do 6,7 sekund a máme problémy, protože nám jedou ze tří stran a odhaduju, že tady velice brzy zemřem. Máme opraveno. Tak, BMPčko. Ale, takže zaseknutá věž a nabít hádám nestihli jsme. T-72 nás dorazila. Ze tří směrů, myslím si, že asi šance moc velké nebyly. Máme zálohu, já určitě nenechám tady tohle přesilu jen tak. A pokusím se zachytit odhadu, že oni pojedou na Bčko. Většinou to tak bývá, málo kdy se jede přímo na respawn v téhle fázi. Normálně Joši připomíná tebe úplně, ten hlas taky je dost podobný. Dopředu a nachystat se na to, že budou projíždět. Je to jedna z možností, kdy můžete sehnat několik kilů poměrně lehce. Není to tedy vždy pravidlem, ale já myslím, že tohle z toho bude poměrně vhodný prostor nebo místo, od kterého bychom je mohli zastavit. A tady máme někoho. Prémiové tamko. A ještě tam máme někoho. Jo, tak takový podobný hlas. Samozřejmě úplně. Mohou jet i na ten respawn, ale podle mě se budou tlačit spíše na Bčko, aby jej obsadili. A tady, T-72. Chudák seržant Diork to od nás kvůli nám koupil. A teď jsme to koupili my a bohužel ta střela proletěla, ale jenom munice zčervenala. Myslím si, že mohlo být instakill. To je prostě drsný, ty vole, ta animation. Generál Pavel není jen válečný hrdina, ale respektovaný světový diplomat. Západní svět... Dobrý zdár. Druhá bitva se mě líbí. El Alaminu, mapa, která je velmi dobrá, byť tedy na tím vyšším týru je to tady nebezpečné s letadly, s helinami. Doufejme, že nás AAčka pokryjí, to uvidíme na závěr videa. A já jsem nějakým způsobem zmiňoval to, nebo porovnával to dělo, palebnou sílu. Ta munice je tady identická, víceméně máme na výběr několik typů. Samozřejmě heat a hash, což je munice, kterou bych asi já úplně tady nezvažoval. Potom tady máme munici APDS, která má označení jako M728. Má 260 mm průbojnost na 10 metrů, osobně bych ji nebral, ale určitě bych bral M735, což je APF SDS munice, je to moderní sabot a tahle munice
má zároveň i nejvyšší průbojnost. To je ještě dlouhý video, ty vás myslím, že už bude finish. Má 353 mm na 10 metrů. Samozřejmě Heat FS je munice, která má sice 400 mm průbojnost na jakoukoliv vzdálenost, ale všichni víme, jak heaty fungují a opravdu jakákoliv překážka tenhle ten náboj zastaví. Takže pro nás je nevhodný a určitě moderní Sabot je nejlepší možná varianta. U prémiových strojů je tahle munice odemknutá hned, což je velká výhoda a proto bych ani nezvažoval jiný typ náboje. To je brutální tank, je jak tam jede. Je potřeba těch 18 nábojů alespoň, možná i více, ale minimum je těch 18 za mě. Samozřejmě máme i kulomety, jednu 12-7, což je výborný kulomet na sundávání pásů a lehkých cílů. No a dvě 7,62, jsou to M240, a teda jedna je 240 a jedna je M60D. 240 je u děla vlastně koaxiál, no a je to stejná ráže 7,62, takže kulomet, který jakoby je spíš do počtu tady v naší hře na označování nepřátelských strojů, taky velmi dobrý. A teď měla T10 velkou šanci nás zničit na ránu. Samozřejmě to je nepoměr 8-3, pokud se nepletu, versus 9-3. Chudák má rank up, takže tak to i vypadá. No a to by bylo tedy z palebné síly všechno. Munici, kterou používat, jsem vám říkal, myslím si, že tady není co vymýšlet a rozhodně je to munice, která je použitelná a je jenom na vás, jak s ní budete střílet dobře. Je potřeba mířit precizně, hlavně u těch ruských strojů, ale víceméně většina strojů je i pro nováčky velmi snadné zničit. Takže tolik k munici. Zajímavé video, že? Ale jdem na lodě. Už jsem nedočkávej. Takže já ti hodím na Discord, vůli. A jdem to rozbit. Počkat tak. Šubity presto, companiero. Live. Dobrý den, pane. Slyšíš mě, Joši? Vej, Ranger, ty vole, ty chceš hrát tohle, jo? Ježišmarja. Nazdar. No, dobrý den, jako. Co to tam máš, toho Rangera? Jdem desítky, ne? Zkusit. Jdeš desítku? Okay. Jo, klidně. Já se vezmu Vermontíka. Jsem zvědav, co tam napálíš ty. Já moc desítky právě nehraju, víš. Ale... Jo, takhle. Potkáváš potom jedenáctky šity a to jako fakt jako nechceš hrát, ale víš co, to je přeboostovaný a všechno a teď udělat jednu pičovinu, tam uděláš a Boris ti tam dá, vole, normálně 3 sady, APček, vole, normálně během 10 sekund a jdeš pod vodu, vole. Neboj, kruh, rukávky, všechno mám nachystaný, takže, dobrý. Takže dobrý. Je pak půjdem klidně osmičky a tak. OK. Já si myslím, že jako spíš stream bych chtěl vidět, nebo chat bych chtěl asi vidět spíš desítkový bitvy. No právě. To bereš vůbec desítkový, jo? Jsem zvědav. Jo, nevím, přemýšlím nad dedečkem, nebo jestli si mám vzít křižníka, uvidím. Vydrž chvilinku jenom, jo? Jasný, v klidečku. Jo, tatárko, máš toho hodně, co? No, víceméně jo, ale jako já mám tady jednu speciální lodičku. Počkej, já si tady musím ještě nastavit lajky. Jsem teďka mluvil do chatu, víš, na tatarku, ale to nevadí. Tak, jdem na to. A jo, to pouštíš ty, že? Jo, to tady dávám pořád to. Tatarko vede se dobře, no. Dneska jako, no, bylo náročnější, ale... Jsem rád, že pěkně tady sedím, ty vole, u komplíku s Jošikem zase, víš co? V teplíčku. Teploučkem studiu a... Studiu. Dobře, ty. Hodně dobře. Ale je to tak? Je to tak, no. Je to tak. Vidíš, desítky jenom. Možná máme i štěstí. Mhm.
Však jo, tato, jako, tak jsou důležitější věci než kompl, že jo, to je jasný. Potřeba taky já na baráčku, jak to vypadá s baráčkem, jak jsi pokročil, co? Zvládl jsi to tam sám, jak jsi mě psal, že tu pěnu nebo něco tam chudák se s tím hral sám. Tak, let's go. Action stations. No, to vypadá nadějně tady toto. Myslíte, pane? No, ale já ti to řeknu takhle. Že pro započetní převaha je, kdybychom jeli všichni Ačko. S tím, že ty můžeš střílet jako hodně daleko, jako že snipe to. No, vidíme co dedečka, ale máme tam Ragnara, tak to by možná mohlo být hodně dobrý dedečka. Já teda nemám žádný mod, který by mě ukazoval, že má třeba 65% win rate a tak dále. Jo, ale rozhodně teďka jako úplně v klidňánku, tím když je trošku rychlec, protože ty máš ten parník, titaník, kole hrozně pomalej. No jasně, no. Hele, já to každopádně jdu, já pojedu na Ačko, nebo Copy na Ačko, pojedu na Ačko. A já se no, pám tady na Bčku, co se tady vyvine a... Okej, okay. No do Crossfire, to je cajk. Já tam budu posílat torpéda, víš, právě tady těma průrvama mezi Ačkem a Pčkem. Jo. Yeah, copy that. Jo, nebo vata, jo. A pořád jsi na to chudák sám, jo. No, tam je kolega Vermont. Nedaleko, ty vole. Tohle, pojď, trv se. Jo, tam pětku dostal. Regiolo. Dobře, ty. Jo, trv se skvěle. No, tak jedno dedečko máme z krku, ten střed. Ten třeba potom Vermontovi, ale teď už celé dobrý. Je stejně bokem, kdo se odrazí. Beru trošku tady dopředu víc ještě. Oh, shit. Můžeš tam střet. Já jsem tam viděl dva křižníky, ale už mě zmizli. Ty vole. Křižník potělky. Dostal od toho Vermonta zmrdaný, jo. To je potřeba vyřešit toho Vampire, co je tady, tady na tom střevu tady, víš? A ještě tam mám Gordon Blue, to je, jak by řekl, klasik. Já se dám guláš, ty tu machne dlama, jo? Já bych si dal taky to médium. A mě to nespívo, ale rychle, nebo tady zdechnu. Jo, Tatarko, no, Vermont dlouho přebíjí, ale dává to bombice, no, když se dobře trefíš.
No, on má nějakých kolik? 33, 34 sekund? Reload? Jo, jo, jo. Možná i víc po trošku, ale potom jako, že pak když trefíš, tak je to poznat. 35 sekund, no. Druhá věc je zase RNG, no. To je jako, pravda. A můžeš mířit sebe líp a... O, kompo řekl, ne. To Larkin. Já mám dedečko, ale mám přebito Škoda teď, ty vole. A jsem ze všech stran teď v piči. Neseš. Spíš já se nechci držet jako blízko těch ostrovů, protože oni mají ty nálety, víš? Ty Golden Blow. Gordon Blue, tomu budu říkat. The ship is on fire. No. Tam prostě budou tam kempovat, no to bude ten pící tým tady. Conqueror ten taky, ten se tam otáčí a bude po tebe střelit hečka celou dobu prostě. Protože to viděl na YouTube. To je v kůmě. Problem solved, sir. Anti-aircraft gun crews are on full alert. A co ten Vermont, co ti tam jde? Střílel jsem po něm, ale je teďka předkem ke mně, takže s tím nic neudělám. No uděláš právě, protože já mu jedu teďka do boku, takže já když do něho nos dám palc, která jede do předu, no. Teď mě by ho zkusil prostřelit. Já nevím to plátování, jak má to bude. Tak nic. Torpedoes to stern. Torpedoes to starboard. Hull breach. We're taking on water quickly. Ale myslím, že zařadili jedničku a pomalinku si to pohrání večer. Mám záplavu, to už jsem v piči. Kurva. Tam jsem neměl vůbec jezdit. Jsem byl ze všech stran teď. No, měl si jet se mnou. Hezky, hezky. Ale spíš Golden Low, tyjo, jede mi tam, tyjo, bokem a já mu dám za 10. Tjuky, tjuky, tjuk. Bum, bum, bum. Ale kdyby jel rovně ten jinam, tak by to jo, dal. To jo, no, to bys dal určitě. No, jsem úplně nedíval. Já jsem se nedíval úplně na ten smoke. Že by, teďka? Ne, mám to pravdě. Trošku. To už prostě poznáš na té střele. A co Tatarko Cotka, jak tě to baví dvojky? Mě třeba vůbec, no. Včera jsem zkoušel Warzone jedničky a... Prostě něco jiného úplně, no. Ten Slide Cancel třeba je lepší, že v těch dvojkách jako zrušili, ale... Jsme hráli minulý týden, myslím, s klukama. Trio a
Běhali jsme tam nikdo nikde, prostě taky mrtvý. Pak nám to dlouho načítalo, říkám, to rovno můžeme hrát Tarkov, ty vole. 2,5 minuty, než jsme jako mohli hrát konečně. Měli Battlefieldy jako 2042, třeba Battle Royale, tak to by byl jiný nářez. Výbuchy, všechno, prostě to je... With your eyes... Dobře mě dává ten Vermont. To hoří od tebe, jo? Ne, ne, ne. Jo, jo, šiku, teď jsou to, jo, šiku. Tatarko, teď jsou to, no, dropy. World of Warships. Jo, no, máš tam vlastně získání santovskýho dárku. Za nějakou hodinu a půl sledování nebo hodinu. Cívo, bude výhra, bude výhra. Jo, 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 no. Sorry. Dobrý, dobrý, dobrý. Bude výhra, Yoshi, tak to je dobré. A jsem byl takový trošku pasivnější. A jinak s tou jezdí, jinak s touhle lodí jezdím jako, ej, kolikrát ty pušuji. I když jako je to fakt jako risk, protože když tě někdo načepe na bok, tak ahoj. No jasně. Ahoj, nasaď rukávky, kruh ano. A hop, sajda. Čeká tam na tebe kapitánek. Ale včera, jak jsem hrál ještě s Huntrem, myslím, předposlední hru, tak jsem se dostal s Bismarckem do takové debilní situace. Nebo debilní, tak on je spíš tak dopředu, že jo, na ten push, když to máš na sekundárky, ale... Ze všech stran jsem byl obklíčený, ty vole, normálně se to tam pokosil těma sekundárkama jako extrémně. No, tak ten Bismarck právě jako, když vycházel teda, že jo, tak prostě to byla sekundární lotě v Svinjaru. A já jsem to potom přestal hrát, protože mi ty Němci nějak nesedli už z toho důvodu, že možná jsem teda i špatně zaměřoval ještě a celkově mi přišli ty dělá hrozný křivy. Křivy jsou, že jo? Teďka, až teďka potom, já nevím, asi tak 20, 15 aktualizací, 10, já nechci si vymýšlet, tak prostě tam přišla nějaká obměna, jakože prostě zlepšili ty Němce, jo, a teď tam kurce do ty Němce. Prémiovky, jo, v obchodech a teďka vlastně můžeš si teďka postavit stůl, že jo, akorát první 5, ale musíš zaplatit. No jasný. A každý ti stojí 1750 a máš tam vlastně 30 fází. No a když si to koupíš celý, tak vlastně z toho získáš potom za každý to získání těch jednotlivých misí, které se ti otevírají každý týden. Jo, tak ti tam vlastně získáš odměnu vlastně za splnění. V začátku jsou to možná 2-3 třeba pointy vlastně tím
stromem, jak procházíš, tak si to potom směňuješ vlastně za 250 po celé, jo. Ale musíš si prostě koupit 30x1750, což je jako neuvěřitelný ranec, to máš, máš dost. To jo, no. A jako 4000 dávat tady. To je true, no. Battle ends in 5 minutes. Ještě nějakých 60 tisíc XPček a můžu koupit konečně toho preuzna, no. To jsem fajn, jako líbí se mi ta loď. Uh-huh. Zahrál jsem s ní, měl jsem aj docela jako štěstí. A spíš bych šel šlífna. Do šlífna, jo? Šlípná z toho důvodu, že je takové víc zábavnější a ty sekundárky, víš, jako jo. Prostě hráč, dědečkář, nechceš se potkat, prostě nechceš se hrvat s tou lodí jako prostě na 12 km, když víš, že prostě má ty sekundárky fakt jako... No jasně, jo. No ta loď hlavně tuží vlastně díky těm sekundárkám. A člověk spíš jako hráč by si to měl uvědomit, že to je vlastně křížník, akorát chovající se jako bitevní loď. Jo. Taky k tomu náležitě prostě přistupovat, jo, nikam se nehrnout dopředu. Tatarko, měj se hezky, taky pak přeji šťastné a veselé a hlavně se daří příští rok ve všem a zatím zdarec. Taky ahoj. Tak. Já jsem teda dlouho bohužel teď nevydržel. Je velmi smutné. No nic, vezmu si teď toho Bismarcka, uvidím. A nechceš zkusit jednu operačku? Náhodná operace? No klidně můžem. OK. A co si mám vzít, ale? Osmičku. Osmičku, jo, dobře. Mm-hmm. Tak to klidně můžeme dát jako ty operation. A jako je to takový, já uvidíš sám. Ale mě to jako baví kolikrát, víš co, jako šetřím nervy a... Jo, tak jako je to pravda. A tak z toho taky může být dost XPček, ne? Jo, dostáváš víceméně jako... Změnili to. Mhm. Já teda doufám jako, že to nedostanem tu bitvu, kterou fakt bych nechtěl zrovna. Když si to ještě nehrál. Nějaký operation už jsem jako zkoušel, ale tohle nevím. Jo. Tu. Jsem úplně připomněl Terminátora jedničku. Osadka operace, no. Tak to nevím, kamaráde, jestli jsem hrál. To je dobrá operace. Mhm. A jasně, ze začátku tady budeš mít 4 body, to budou vlastně 4 děla, které prostě zničíš. No a potom vlastně já ti budu ukazovat, kde co je, jak je. A oni jedou víceméně ty lodě rovně, jo. Mají sice autopilota, jo, že jim to jede prostě tak nějak, že prostě v určitých místech se točí, jo. Takže pravidelným raním hodně jako prostě potom už budeš fakt jako posílený hráč. Jo. Teďka z začátku já ti tady spotknu letadlovku, tady trošku 4 pointy a to budou ty 4 baterie, co mají pevnosti nazvaný tady v téře. Mhm. Tak ty znič, budeš mít z toho jako samozřejmě taky nějaký XP. Dobrá teda. A když nepůjdou APčka, tak zkus Hčka. Jo. Ty vole, pěkně. Dobré. Co
jsem všechno nad tím docvakl, dobré. Teď už ne teda. Jo, s tím Bismarckem si jeď sem tady do těhle míst. Jo, takže tady doleva pojedeme. Jo, protože vlastně z téhle strany ti takhle pojedou dvě lodě, jedna bitevní, šestka, Bayern a pojede s ním DDčko, teďka už nevím jaký. Jo, tady vlastně ten Nürnberg, to zničíš. Nebo zničí prostě ostatní hráči. Jo. Yeah. Okay. Okay. Jedu tam, pane. Už tam je ten Bayer. Tak si můžeš najít klidně na sekundárky. Copy. Tak pojď, Davide. Jak to říkají tu franitici? Už to tam lítá, sekundárečky. Ale to teda v oběru tady má takhle, jo, s tím Renovnem. Buď to, nebo tady s tím týmem, jako tady už je jenom ten Bayern, jo. A jo. Aby byl jako, aby si vlastně do nic. No, tak už jedu za tím Renaultem, než bych se zase stočil. Tady další pevnost na rozstřelení. Jo, jinak v jiných operacích si můžeš dohýlovat loď třeba, jo, tady v téhle zrovna ne. Jo, takže jako můžeš kolikrát v některých misích můžeš je trošku zariskovat, že jo. To je taky otázka, co mají za loď. No jasně. Ale jako ty lodě plují víceméně rovně a to jsem si takhle všiml, jako nevím, jestli to tak úplně je, ale že ta jako ta mechanika, jako je založená na tom, že kdo je nejblíž té lodi proti jakože tomu botu, tak ten bot střílí po té nejbližší lodi. Aha. Jo, takže když si budeš dodržet nějaký distanc, tak ta loď po tobě nebude střílet a můžeš jí ukázat půček, jo, tím pádem můžeš střelit celou salvou, jo. Tak to je zajímavé, pane. No, takový to jako, nehraju to první den. No, jasný. Ale že bych byl nějaký profi, to taky ani absolutně ne. Ale to seš no, profik to právě. Ale hovno, tady jsou daleko lepší hráči. To je možný, ale já tě beru mezi profiky, víš? No, okay, tak děkuju. Ale se tak necítím. Tak se tak cít. Vysklidně mohl natáčet tady videa na recenze, to je šipy, ale to je šipy. Jako, přemýšlel jsem nad tím, že jo, ale tak jako já mám radši jako, když takhle jako třeba jsem u tebe a třeba časem jako popřemýšlím. Jo, mám známýho v práci, ten taky dělá prostě na YouTube, dělá prostě videa, má tam hodně odběratelů, jo, bavíme se o tom a otázka je jako, jestli já chci ukázat své soukromí, nebo prostě víš jako... Jasný, chápu, no. No, to je... Já si totiž jako to soukromí jako vážím docela dost. A... Je to pro mě prostě důležité. Chápu. Ale jako chtíč by byl, to jako to bezesporu, jo. Synovec mi taky říkal, tyjo, ty strýco, ty vole, ty seš podle toho kopu, což nestrýmuješ, ne?
Taky ti říkal, jo? Jo, říkal mě to, ne, jako ty na to máš, ne, úplně mě tak jako burcovala, já říkám, Jiříku, jako děkuji ti moc za support, vážím si to, ale nevím, prostě ještě jsem k tomu nedozral. Třeba no, někdy. Takhle vlastně. To víš, třeba jako se do toho pustíš a člověk nikdy neví, jak mu hrábne. Komu co hrábne? Říkám, že nikdy nevíš, jak prostě co člověku hrábne, jako no. Ale tak jako dokážu si to představit třeba až budu v důchodě, či budu streamovat, vole. To si dokážu představit. Ostřílenej vlk. Ještě minci. To by byl joke. Jseš tam? Jsem. Jsem napřímo, jenom se tady soustředím na toho debilního Bayerna. Okay. Ať už dechne. No a konečně to lítá. A ještě jsem chtěl vás, že budu mít prostě japonskou vlajku nebo ten šátek, co mají Japonci, tak budu mít na hlavě. Však proč ne? Já jsem pro. Blíží se nepřátelské posily, Yoshi. Bacha na to. Jo, tohle je teďka úkol můj, teďka za začátku jakoby prostě naspotovat. Tam musíme jet, jo, do toho místa, jak je tady to F-ko. Jo. Jo, čím dřív, tím líp, ale zase jako... je lepší jet jako v kumlu, naraz. Mm-hmm. A no jako samozřejmě tady musíš plnit ještě nějaký úkoly, abys měl úplně všechno splněný, jo, a jakože všechny úkoly, jo, to dostáváš samozřejmě jináčí XPčka, ale jakože by to bylo něco markantního, velkýho, tak jako to asi ne. Jo, ale prostě teďka sílem prostě jet do toho vyznačeného bodu. Jo. Já jsem vám tady spotnu T22 a vlastně co tak jako prostě pro mě primárně důležitý to fuso, který teď jako zmizelo, ale ono se zase objeví. Takže to otáčím tady. A jo, to je 22 kiláku, jo, ty brďo. Už vidím fusíka. No, to jsem potřeboval. Valím tam pěkně za ním se podívat. A jo, to ještě Nürnberg, sakra. Tak už nebude. Já mám tam spotnu to kubuky, tečka. Aha. A poletím si to na to kuso. Dobrá. Pokud jo, asi bude už permanentně spotlý, protože střílejí si s tím Kiliadenem, nebo jak to jmenuje ten... Švéd, nebo co to je. Ne, švéd.
Nizozemec. Holanďanko. Ty jo, dostal si tady jelko. A dorazíš, ne? Tak ne. The ship is on fire. Ten Nürnberg je pěkně otravný, kurva. Jo, to je slunce, no. Jsem ho docela podcenil, veď? Shit. Pozor na to, jako jo, ono je to počítač, který prostě po tobě střílí, že jo, takže to nebude jako, že bude přemýšlet, jakou rychlosti asi jedeš, jo. No právě. Jo, to je prostě, to je ten úděl, no, ten špatný. Ale zase potom, když si řekneš, hele, hraju proti počítači, tak víš, že po že popluje rodně, takže kurva. Jak neby ty hajzle. Čau, Rodozarec. A už by bylo jako nejlepší, dobre. Pokud to nechcem prohrát, aby jsme tam všichni ušili jako. Jo, já už se zase otočím, já jsem tam chtěl jet, no, ale teď jsem dostal teda jako. Jo, v pohodě, jako jinak to selže, myslím, ta mise a nedostaneš jenom nějakou cenu útěchy. Jo, ono se tak bude bát třetí skupina, čtvrtá skupina, pátá skupina. Ty vole. A pak si světová skupina. No nic, já tady pojedu za klukama sem. Tak. Musím se trošku jako dohýlovat. No prdele, další Nürnberg, už mě sere. Jsem tak šťastný, že se zhasnu a... tak to je v piči asi, no. Všechno přesně na mě, no, kompl. No prdele už. Jule. Jak se máme, Rudo, povídej, co v práci, byls, nebo se sem nakouknul a šel z domu? Debilní Nürnberg. Tak, teď to za mě bude brát Yukon. Užij si to. Byl jsem, no vidíš. Jo, Jirky, ne, to já jsem chtěl taky pomoct. Zkusím ti pomoct, no, ale... Jiii.
Ježiš, tady zase šťávy, oba. Pěkně, pěkně, Joši. To vidíš. Jsem měl strach, že mě nemá moc tep. No, no, pěkno. Já teďka dostanu jako přes prdel, jo. Protože to úplně střílel. Takže tam si můžu najít jako všichni. Ty vole, jak se mám dostat, kurva, za tebou. To i neprojedu. To by bylo taky v prdeli tady. A je to v prdeli, jo. Dostali tě? Dostali. Do prdelky! Musíš být opatrný, ty tam nesmíš jezdit takhle, jako musíš se schovávat za ty ostrovy, víš? Já jsem byl velmi opatrný. Ach jo. Ty vole. Jenom ty dva křižníci, no. Ale je to hard, ty vole. No, oni tam budou furt jako přibývat, že? Jo, a takhle jak jsi blízko, tak prostě ty jsi jako první na řadě, ale tady má 7490, to má, to je. Ale jako asi jsme to vyhráli, protože tam kolega jako vyhrál. No, kolega. Ty vole. To je ale jak říkáš, no prostě jak je to ovládaný komplem a seš blízko, tak prostě to nemíne, no. To tam všechno zapalovalo, dostával jsem pět bomby. Moc jsem se bál, Joši. Ale jako ono to furt jezdí furt stejně, jo, takže jako ono pár hrama, když to hraješ pod dokola, tak jako už si potom spomneš, jo, to bylo takhle, to bylo no, tento, jasný, jo. Jasný, jo. To samozřejmě je tam jako menší změna, že prostě místo toho, že ti jedou zprava, tak ti pojedou zleva, že jo. Ale už jako víš, co čekat, že jo, no. No, jasný. Ale jako to je taková fakt jako na uklidnění úplně v pohodě, tak. No tak asi náhodnou bytů dáme, ne? To byla, jo, to jo, jo. Jaký chceš tyreček? No, 6,5. Dobrá tedy. Svezmu té 61, že? Tam mám rád. Vezmu tady toho francouzského křižníčka, uvidíme. Co na Silváš, budeš doma nebo někam povalíš? Ne, s nikým nejsem domluvený, na ničem a nevím, jako něco se asi opět uvidím. Nechávám tomu samý průběh. No jasný. To kámo, vždycky ten má dost, je léto a on. Dár, co budeš na Silvestra? Kam ty vedíte léto? No já jenom abych věděl. Kam, nevím, asi budu doma, vole. No ach jo. Víš co, ty se tam potíš ve vedru a on ti napíše, co na Silváče budeš dělat. Ten máš vždycky dost. Jdeme si prnout.
Normálně jsem se vyléčil a zase mě začíná tect v nosu, krku, to je v prdeli. No, tak asi nemáš dostatečně nohy teplé. To nevím. Teď mám takový dědouškovský ponožky teploučké. A jezdíš autem do práce nebo pěcha? Autem, jo, ale vzal jsem si normálně zítra dovolenou, protože... protože... Nevím, ale tentokrát se mi to drží fakt jako extrémně dlouho. To tak obvykle bývá, no. Jako prostě něco ti je, ty řekneš, jo, v pohodě, jdeš do práce. A tam se jako se to zase uklidní třeba, jo, protože si dáš dva paraleny, jo, a jo, se ti to rozdíjí, jo. No, a potom to máš dlouhodobější horázy, no. Ale teďka to je taky na hovno, chodíš tepla do zimy, víš co? No, jasný. No, to je. Já jsem tady měl teďka komuniké. No já se vůbec tyho vůbec ani absolutně nedívám ani na tom na mapu, ale to bylo asi tím, že jsem měl co komuniké. No a co ty budeš dělat na Silvestra? Jak ty to vidíš? Já vůbec taky ještě nevím. Zatím to nemám žádný vidíš, plán, jo? Nic. Ne, nic? Ani plán B? Co? Ani plán C? Plán ono se možná něco najde, ale zatím nic tentokrát, no. Tak něco se najde, tak. Třeba taky budu doma pěkně napřilovat a... to nevím, no. Ale jako já ti to řeknu tak, že každý Silvestr je prostě něčím zajímavý. Vždycky se něco prostě zajímavý udá, takže to... Přesně se... tak, no. Ale vydrž tam, nebo někde buď poblíž a dívej se do toho smouku, jo? Já jo, jo. Pohali toho gnedlínu. A profíka pojedu. Že tam je ještě Omono, no, tak je to... Už po mně šutí, hajzo. Už je do torpy, pozor. Aha. Ale prdele, no, ale Omono. Omono, kimono, ty vole, prakke. The ship is on fire! Engine boost activated. A já už dostávám aj orbitev, jak tady skurvený z boku zas. Musím to trošku stáhnout, trošku víc. Tady mám teďka jako trošku větší, horší problém. Teďka mi tady pojedou torpy, které mě vám. No, ale už mu končí smouku, že? A uvidím. To mám ono. Jo, střílej to ono. Teď mě jako spíš sere, že ten čurák mě dekapuje, protože získává takhle jako docela zase čpé. Čurák, zasranej.
šulin chlupatej. Bastard. Tyva, tady ještě zase AOBA. Kurva. No kamaráde, tady to teda akční jak hovado. No to AOBU, že rychle zesmáhněte. Pokouším. No to jako, to je... To musíš dát prostě. Musíte rozstřelit, jestli to nepřelit, to je to. The ship is on fire. Ty vole, on ještě dostane. Problem solved, sir. Je to v kundičce. Engine boost deactivated. Ani ta naše bitevka onese mula, ty vole. No, aspoň jo. Tady to byla teda akční jak blázen, ale teď. Už umřel. Teďka jo, no. Už jsem neto. Ježíš Maria, ty. Plamínek jsem měl a bohužel už, no. Minutku ještě jsem čekal na hašení, ale stejně jako. Jasný. Bohužel, no. Jasný. Jako já si teďka jako moc dovolovat už nemůžu. A přitom tam u něho byla ta bitevka, jsem čekal, že ho dorazí a on tam po něm střílel, nemohl prostě trefit. A to bylo u něho tak blízko. Tou bitevkou on měl mít, kurva. Čurák, stopné, no. A já prostě nevím, vole, vždycky já se dívám na ty YouTube normálně, jak ti hráči, vole, pouštějou ty torpéda, vole. Prostě to jsou zásahy, vole, víš co, já střílím teďka s torpédama, ty vole. Jedno, vole, za celou hru. To jako to je úspěch. Asi, vole, prostě nevím. Já, no, 50 lodí dám na 170 torpéd. No, to hraješ asi na piču, vole. Ale to nebude, vole, prostě, že hraju, ale jako já nevím, nikdy se si říkám, vole, pitla. Jestli oni nemají nějaký cheat, vole, nebo něco, vole, jo, že jim to tam ukazuje ty trasírky, vole, tohle. Je to možný, ale to prostě nevíš, že jo, co. Jak v Call of Duty, jako si vím, že... To je jasný, že cheatujou ty streameři, jo, ale oni s tím stejně nic nedělají, protože oni jsou rádi. Protože oni si tam dají třeba ty streameři velcí 30 kilů, jo, ono samozřejmě to vypadá dobře v gameplayu, že jo. Radši lidi budou koukat na někoho, kdo tam sejme ty ve 30 typů než jednoho a je zase dead, že jo, třeba. A přišli na to, že tam strašně moc, jako jo, používají cheaty, ale nic s tím stejně nedělají, jo, jim to úplně jedno. A já si myslím, že tady je udělaný, že oni o tom vědí a těm vybraným streamerům, co mají s nima ty smlouvy, tak jako... Jasně. Je jim to úplně jedno, jo. Jako takhle, že jo, víš, jak to myslím. No, samozřejmě. Oni jako dělají sem tam, i streameři, jo, dobrý někdy, jako musí dělat, jako ježiš, dneska se moc nedaří, jo, rozumíš. Ale bez tak tam něco mají prostě zaplý, jo. Takový ten čistý ekonomický kalkul. Jo. Ono to vypadá dobře, Activision je spokojený, jo. A je to prostě. A pak jsou třeba hráči, co fakt jako... nepoužívají nic a jsou dobří a mají na streamu třeba 10 lidí. Rozumíš? A ti, co tam mají ty cheaty a vypadá to dobře
A bez toho by to třeba nedávali takový bomby, tak tam mají třeba 2000 lidí. Žijou si ve vilách, rozumíš? Prostě takhle to je, ale je to hrozný. Protože ale tak... jestli to nebudou reptiliáni, vole. No. Takže já si myslím, že bez tak je to i tady, jako jo. Někdy v těch gameplayích, co jsem koukal třeba, tak to taky, no. Nevíš prostě. Já ti nevím, já si myslím, že to je takový o tom osobním kouzlu, jak to podáš všechno, jaký máš content, kolik úsilí všeho, jako... I ty lidi ti přichází potom, že jo? Mhm. Jo. Do blízkého okruhu, potom do okruhu prostě jenom vlastně online lidí, jo. Jako dá se s tím pracovat, když chceš, tak dokážeš to, ale ta cesta není rovná, že jo, vole, prostě tam budeš mít různý pády, vole, tady toto, jo. No, jasný, jasný. Jo, ale... Já právě zase si říkám, kolikrát ty vole, jako, nevím, jako jestli úplně, já si myslím, že na stáří, jako, že na ten důchod si to dokážu představit, ale teďka rozhodně ne. No, jasně, jasně. Jo. Tak je to ten vtip, ne? Papa, vole, je na rande s borcem a borec se jí ptá. Tak co umíš? No, já jsem influencerka, vole, turu. Aha, takže umíš ovno. Jo. Víš co? To jsem viděl něco podobného. Jo, Instagram, vole, hovna a... No, jasně. No, jako... mám taky Instagram, jo, ne, jako ne, že to, ale prostě, víš, jak to myslím. Vím, já tě rozumím, no. Vlastně umí baba hovno, ale jenom se fotit na Instač a to vše, no. Tady s tebou kecá. Já vím, no, člověk jak mele. Však tady ten vlastně, jak natáčel ty tanky, tak on taky jako říkal v jednom videu, že to prostě dělá zpětně, víš, že hraje gameplay normálně bez mluvení a pak to vlastně jako, až má klid, tak to do toho jako dokumentuje, protože jako mluví tam o tancích, jak to bylo v historii a tak dále, ještě se soustředí, ty vole, no, to by bylo. Kurva, dejte mě pokoj. Yeah. Možná vyhrajem. Určitě. No ale já s tebou mluvím, vůbec se ničemu nevěnuju, teďka jsem málem dostal lopatou, ještě že jsem nestřílel, že jsem spíš použil ty torpéda. Já vím, no člověk, jak se rozmele, je najednou pod vodou. No právě, a dneska mi to obzvlášť jde. No a dneska jako dobrý den, víš. Musím říct jako dobrý, nejsem unavený, vole, protože někdy prostě přijdeš z té práce a pak jsi unavený. No, jasný, no. Potřebuješ se na 2 hodiny, na hodinu prostě lehnout, restartovat termozek. Právě. Vyhodit z tý hovna. A já tím, že celý den jenom melu a pořád to, tak jsem někdy už rád, že nemusím s nikým jako mlet, chápeš? No včera jsi neděl chuť, že jo? No, včera to bylo takový no, jako... No, já jsem to na tobě poznal, jako jo, prostě já ti tam píšu, ale jsem na Discordu, vůbec žádná reakce. Je mě to jasný, vole. Ale jsi mohl být u týmne, jako... A jo, no, občas je to hrozný, no, jak se musíš starat o ty lidi, prostě tým, že ho vedeš a tam meleš, tam meetingy, tamto a už jsi občas jako z toho už unavený, pak s lidma voláš a... To je jasné. A Hunter pak vždycky, ježiš, pojď, vole, jdem kecat, pojď si pokecat, říkám, ty vole, nemám náladu, ale kecat o pičovinách. Tím teda meleš jako o pičovinách s tebou, aspoň o důležitých zajímavých věcech, jo, ale... Tak záleží na tématu, jako spíš nahoď téma a můžeme se bavit, jako jo, ale jako říkám zase, jako jadernej fyzik nejsem a... Takže... A však to víš, no. Někdy je prostě nálada, někdy prostě není, no. Jasně. Skype sexu. Přesně tak. Někdy tě bolí hlava, někdy ne. A kdybych si namazal parále na klobou, tak co? No. Ale to vypadá nadějně, ukáže se, pojďám tady z toho pohledu. Ale ten, on to je čučolí, tak
má dobrý zapáč. Čučel to projede, no. Čučel dobře. Má z pekla štěstí. A on hlavně vám neví, že nebo ten má kuchá jako drepce. Ty vole, to ještě projede, to je s lopičákama. A fakt jako 610. No, ty vole. A to vypadalo jako jednoduchá výhra už. Spodního, ty vole. Poď, Andrejko. Vodka Honta. Možná hečka by byl lepší. Ale dobrý, hlavně že je dead. Holy shit. Ty s tím milimetříkem pořád. No, ty vole. Our victory is in sight. Ještě eventuálně bych mu mohl pomoct, ještě kdybych střelil za těma ostrovama. Otázka je, kde je na tato a pitek, ale asi je vědětí na bečku budou. Jako takhle přestřelovat ty ostrovy, jo, jedna jedničku. A bum bum. Ajaj. Kandra dostane už, no. Kandra jak prdej. A za chvíli, you motherfucker! Ale jako stávají se takový haluze, ale já myslím, že zrovna tento případ to nebude. Ta fusa by se mohla chytnout. Já nevím, ona tak najízená, je tady už blízko toho ostrova, víš, takže já tam úplně věc nemůžu. Musím si vypnout AA baráž, aby mě nedetekoval, jako prostě ty výstřely, jo, z té lodě, vlastně z toho dedečka. Ono ti to teda neukáže tu loď, jo, když střílíš, jako, ale, no vlastně tohle letadlo, jo, to by mě udělal. Takže si musíš fakt jako hodně věcí, no hodně věcí si musíš dávat bacha. Jedno jo, jedno chytne, dobře. Jo, dostal jedno. O něco trošičku ještě víc, tak by dostal dvě. Po kousínek, no. Šmarať už je konec, ty vole. Minuta 7, kamaráde. Jo. Tak tohle padne. Nepadne. On jede na plný kotel a asi myslím, že se stačí. Fury Baba Fighter. Vlastně my to máme vyhraný. Los finitos. Los vieros. Boris, normálně jsem viděl... Los macho.
Forest, normálně jsem viděl stream, tak měl tady takovou podobnou situation jak ty, zbývalo pár sekund a měl, já nevím, tak čtvrtku za to dedečko. Byl si opřený, víš co, koktejlíček si pil, ty vole, a oni ještě sejmuli. Teď tam začal třískat ze všim, rozmlátil myš klávesnici a vypl stream a už nestreamoval. I takové věci se stávaly. Říkali, jo, to už v pohodě, a oni ještě spotli a boom a na zhledanou. Na se někdy zhledáme. Tak co teď, pane? No, vyber si. Hráme pětečky, asi vezmu New Yorkčíka, jak to schválně půjde. Okej. Okay. Já jsem na severu kontejnery tady. Super kontejner. To mě předtím taky, no, ale... Ne, já si ho schovám. Já si ho schovám a já si ho otevřu. Bylo tam hovno. Ale to... Tady budu mít 10 třeba těch super kontejnerů. Pamatuješ, ne, jak jsem ti poslal... Jo. Těch 300 kontejnerů. Nikdy to otevřu. Tak, Division, ready to play. No. I'm not ready. A hrál jsi ty War Thunder? Nehrál, ale jakože, když jsem to viděl, tak prostě jako, měl jsem k tomu, jako říkám si, jo, zahrál bych to. Ale potom jsem si zase říkal, ty vole, nechci, jako, já už nejsem otrok tady, jako, proto Warships, ale jako představu si to, že jako prostě to nutkání, že si chci pořád zlepšovat prostě týr, jo, a chci mi to Abramse třeba, protože se mi to jako ten tank líbí. Samozřejmě tam až různý další druhy a takový, jo, ale prostě jako bejt u toho připlácet, zase u toho kompu nechce se. No jasně, jasně, no. Mám těch lidí dost a prostě hrát už nic nebudu, ne, už na to fakt seru. Už na to nemám náladu. Ani chuť, čas, peníze, nic. Jo, no to jako chápu, no. Tak na těch tancích je akorát jediný výhoda to, že to je rychlý, jako no. Ale jinak nic. Třeba War of Tanks se mně taky líbilo, ale ty War Thundery mě přijdou daleko lepší, no. Jako jo, ale viděl jsem třeba nějakej, tyvo, na YouTube nějaký video, kdy bude střílel jenom do věže prostě, jo, a nebo prostě do místa mezi věží a mezi tím trupem. A prostě on tam dával ty tanky, víš, jakože tam ukazoval na nějakou chybu prostě. Jo. Že říkáš si, ty vole, tak jako potřebuješ mít skill, abys mu třeba trefil pásy nebo další věci. Jo, no prostě... to zase je pravda, že právě proto jsem vždycky říkal, že ty lodi mě přijdu daleko těžší, no. Nemusíš si, není to žádná prdel třeba, že jo, střílet s Vermontem do dálky, jako jo, na křižníka třeba rychlýho. Prostě musíš to mít, jak se říká, v ruce, že jo. Tím tankem zamíříš, boom, a jde, no. Musíš být vnímavý, no. Hodně vnímat, no. Předevčírem tady byly ty vole to chatu World of Warships přímo. Pojď za mnou, pojedem doleva na cvičku. Jo. Tak jsem se snažil ty vole, co mě to nejvíc šlo. Jo? Jo. Oni tak jako chodí se koukat, nebo nevíš? Ne, oni normálně hrajou, jakože prostě zastíneš jako prostě ve hře. Aha. Ale si streamujou, to já nevím. Jo, protože jsem se jenom díval do chatu, kdo tam byl, a World of Warships přímo, americký, a říkám, ty vole. Říkám, proč se dívají na takovýho mentála, jako. Ale zrovna jsem teda dával bomby, jako to se dařilo s Karáčilem, no. Je Citadel a 4 potopený, tak to bylo dobrý. Jo, tak jako jestli se zase do toho dostaneš, nebo já nevím teda, jak to máš teda s těma lodima.
Jo, ale teď... každopádně teďka, jako, co ti doporučím, je získej si nějaký týry od pětky nahoru. Mm-hmm. Protože za to dostáváš jako nějaký odměny, jo. Pětka až sedmička, myslím, uhlí. Jo. So, osmička, devítka je ocel, desítka je certifikát. A při, když máš třeba 50 lidí, jako x-kovej, že jo, tak máš, tak tam vlastně to sněníš vlastně pět certifikátů, za jednu desítku máš jeden certifikát a za pět certifikátů to můžeš proměnit za vlastně mega dárek od Ježíška sedmička. Jo, takhle. Mega dárek. Je to fakt ale mega, jo? Fakt jako mega, jo. Ty názvy, to je jako... Co jo, no. Máš jak prostě některý názvy firem, který ti přijedou do práce, ty vole, kam kurva, kde to vzali. A prostě to jsou názvy, že... Říkám, pane bože. O, dostal ode mě teďka. Mm-hmm. New York, že jo? Mhm. Mm-hmm. Krásné. Jo, jo. Ten New York mě sedne, no. A ty Němčouři moc ne, to prostě, nevím. Občas to lítá krásně, a občas na hovno. O, to letí hezky. Hm. Zničí to DDčko. Čekám tam na něj. A nemám nabito do pytla. Zajede škoda. Tak nic. On čeká, víš? Nebo možná jestli je taky prej. Už jede asi pryč. Bude za mnou. Ježišmane, už je jich tam nějak moc. Jo, ale furt je to dobrý. Ty vole. Dal jsi mu? To byl ty? Jo. Nevím, ten New York prostě mi sedne, mě přijde jako tak nejvíc. Ale New York je dobrý. To úplně miluju. Jako ahoj, tady tvůj papí. Prosím tě, zastřelte tady toho kretéra. O, oh, děkuji. Já jsem jenom čekal na nabití, víš. Vytrhli teďka trnky z řítě. Tak, jedu tady na to Moltkeho. Kaž se. Main Herz Blunt. To ono se to nezdá, ale ten Iron Duke, vole, hoku, to je jaká mohrtí dobrá loď. Mhm. Když střílíš APčka, ale normálně to byly citadely, to lítalo normálně, říkám, ty vole. Ten den jsem byl nepřekonatelný. O 106 říkáš. Jo, ale jako tak, ty vole, normálně. To kdybys viděl ty gameplaye, co byly, ty vole. A co jsem hrál, ty vole, kolik asi nějak tak 12. Mm-hmm. 1 hodina ráno. Tím letadlo si celé s tepakinkem, vole, ty mi po mně chtěli vyjet. No tady potom šmejdoj, možná ho teďka dodělám už. Nedodělám, je to mým omylem, to mi musíte pomoct první. Leďte, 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 pěkně salvičky. Bum.
No, skoro boom, no. Holy shit, dobře. Skoro boom. No, to už nerotejká. Níseru to C-čko. To nezhodí, to musím se střelit. To... Já, a on to torpedo stejně pustí, vole, prostě. Chce tě, no. No, jednak tě chce, ale prostě ty háčka si dělají úplně v půlobě, ale... Ono je taky fakt, že měl se taky moc nechal. Jo, to je hajzl. To tam mu tak těsně vyhnul. Tak to nerozejká. Tak to jo, vole. Teď smíšu. Já jsem stihl Aizo vytočit, no. No, nebo to ne, ale jako... Prostě to by se být prostřelý zkres, ale... Bude zdávno na sračku, jít dávno měl bejt, jo. Jestli má... To je cena, jak... Jo, to je zasmutátka. Máky, ještě si to nektorem, ale... Tak, hajzle. Tak to vypadá to Art Kongo. Je na tom Vídně, nebo krupa na ty? Počkej, já jsem do někoho sejmul. Ne, to nebyl ten. Ten byl v prděli někde, ale... Toho sejmeš tady, ne? Boom. Tak ne, prý. Ty vole. Také šulna tady ten. Už mě začíná pak jako srát, vole. Jo, no. Protože tady to Jack špínatý vůči, jo. No. A vole, prostě ty do něho střílíš normálně... Tak Matrixu, ty jo, nýho, ne? Jo. Ten vystřel ten, vole, celý zásobník, vole, a trefil s myslím, že... Teď ho budu mít, koukej. Dobrý. To přeby. Konečně. Konečně, právě. Ten mě taky sral pořád, jak to tam driftoval celý. Jo, Kongo ještě má, no, ten to, půlku. Ten to celý odriftoval. Jo. No, dám si New Yorkčíka a hned to valí jinak.
Láska moje. The ship is on fire. No, prdele, debilní křižník tady zase někde schovaný. Ono by stačilo vzít ten cap, jo? No právě, tak jeďte tam spolu, ale je ta letadlovka, ona tam... Já tam valím. Celve si teď to teď dostaneš, pojď. Čeli jste taky, jo? Pojď. Ty vole, ještě kousek zás. Já jen jel tam nažený, já už tam jedu prázdně. Okej. No, dobrý. Bouliš. No, krásně jako. Teďka to sebere a musíte přežít. Mhm. Já taky samozřejmě. No, letadlovka tam mě asi vypne. Vypadá to s... Ale vždycky jako, jak je tak, já nevím, tak 5 kilometrů, 3 kilometry, když je jakoby od tebe, tak se toč na ní. Mhm. Jo. Vždycky jako vidíš, vole, prostě torpédový letadla a letělo na tobě a jsou tak jako fakt, říkám, 3-5. Prostě to toč, vole, přímo na tu letadlovku. Okej, man. Je to zase na hovno, protože jako zase zkušenej letadlovkář zase tě může jako naúlovat tak, aby jsi dostal potom ty stavely. Mm-hmm. Jo, od těch lodí, co tam čekají někde, vole, pozadí a... ...kempeři. A potom ti řeknou, jo, to byla technika. Už vidím toho zasranýho kongáče. Já se mu teďka nemůžu ukázat, každopádně nemůžu po něm střílet. Do doby než ho tapnu. No a dostanem za 2000, bohužel. Moc mu tam nejezdí a on ti pojede na čumán, tak střílej heč. Ty vole, 14 kiláku letadlovka, dělej, vytoč to. Máš docela hodně HP. No, jako jo, teďka budu mít další heal. O, už mě zmizla. Tak, a budu v piči. Sakra, tak já mám vytočený děla a ona mě zmizne. Tak letím na tu letadlovku, už jako na mě pěkně tady letí, torpédičkový. Já myslím, že letí na mě. Myslíš? Jo. Letí na mě. Protože vidí, už mě to tam kapuje, vole, to nesmí udělat. Mám je na to Ačko, nebo mám jet směrem na tu letadlovku? Jeď ke mně, jeď ke mně. Copy. Ale máme tam půlky, jako v pohodě, jestli tady dostanu ty 3 torpéda, čertové. Tady je potřeba tady mistra. Spotter returning to ship. Jedu, co se to dá. 12 jako knotů, takže chápeš. To je v pohodě. Střílejte, ale šup. Víš, jak to bylo v tom Titanicu? Zpět východ! Jo. Tak, prděláči, už jsme tady.
Já jsem měl z té druhé strany asi na něj. No, tak jako nevěděli jsme, kde v jakých pozicích bude, že jo, to že jako... Vybírá si dobrou pozici, jo, každopádně. Zaplat pámu. No a je tam tím směrem. Jo, a nejezdí úplně blízko těch. A zároveň taky neukazuju mu moc bůček, jo. A ty dostaneš přes piču, protože on má ty APčka, ty Japonci mají dobrý. Ty čorky, fakt. To dostanu asi to pěkně to na prdelku, no teďka. Kdyby ne, jo, jako ta letadlovka je někde tady, jo, v těchto místech, jo, takže... Asi je tak rychlá, jo. Ta frajera, kurva. Pouštím letadlo. Vytáčej do piče. Jelení orčíku, pojď. Ty, on je úplně bokem teďka. Dělej, vytoč ty děla, come on. To zase neproletí, ty vole. Kurva, to mám mal mít. Nevadí, měli jste spolu. Tady se nalážit kolem ostrova, jak počuji si je teďka v cíku. Ale to je jako... Jedu z druhé strany pěkně na hajzla. Cože? Jo, poruši mě. Dobře, střel na nástavbu. Tak. A jsi to poslal ty, prostě. No tak, střílejte pořádně to, ty letadla. Kde ho máme, ty vole? Ach jo. Nevadí, dali jsme do toho srdíčko. Já jsem to dal víc než srdíčko. Koordinovaný útok, ohni vzdorný, bratři ve zbrani, generální ofenzíva, jsem dlouho neměl. Nemám skoro nikdy. To protože jsi takovej... Postiženej. Ne, postiženej ne, to jsem chtěl říct o asociál, vole, že hraješ sám většinou, víš? Tam člověk nabízí, jo, můžeš jít na Discord, ani můj ani. Ani mu neřekneš na rovinu, jako prostě kámo, dneska nemám náladu. Já jsem tě nechtěl zranit, víš? Já se jdu rychle vysat. Tvoje srdíčko bych zranil.
Yeah. No nic, tak jdem ještě dát hru a pak se asi půjdu lehnout k televizi, ty vole. Ale jenom k televizi? To je, jak se to dělá, ty jo, ale jenom si k televizi? To jako ju obdímeš nebo co? Ale já si chci dát cigáro, tak jestli bys tam mohl dát, já nevím, kuku. Jenom fakt, já se dám rychle cigovat a přijdu, jo? Běž si na cigaretku, klidečku, a já si jdu ještě pro pití. Jo. Ok, fajn, hoď tam nějakou reklamu. Jo, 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 jo. Komerční přestávka. Přesně tak, přesně tak. Tak za 5 minuteček. Co to tady je, ty vole? What are you fucking talking about, man? Ježišmar. Ježišmar. To zase video, ty vole. No inče, tak co tady budem dělat jako bez Joše? Tady asi těch 5 minut nevydržím bez něj. Rudo, seš tady ještě povídej vůbec co v práci, jak teda bylo nakonec. Jsem teďka úplně soustředil, takže sorry, že jsem tady nemluvil moc s váma, chat. Já jsem jako víceméně vždycky ukecanej, však mě znáte, ale... Ještě si pám, co ten, co random. Random nic. Shit. Steam. Ještě dívám, jako co tady mám za hry, jako chápete chat. Jo, tady jako máme. Počkat, jsem to chtěl. Jo, tady mám vlastně World of Warships, teda Warships. Warplanes. Tak jsem zbyl. A jo, tak to bylo rychlý. Jsem říkal rychlý. Tak jdem pokračovat. Mám vzít znavání orčíka, nebo chceš víš, mě to je jedno úplně. No co vyber, co chceš. Nemám moc co vybírat, no, tak asi znovu vezmu orčíka ještě. No. S tím se daří aspoň. A měl bych, když mám na CS8 melounu, nakoupit ty nižší týry zpátky, co jsem prodal. No tak jako já ti říkám, že... Od pětky až jako. Od pětky jenom, jo? Od pětky, no, protože jo. Tam čtvrky a takhle teď je na hodně. No jasný. Tím ztrácíš jenom vytečný kredit, zrovna ty je potřebuješ, myslím. Ok, pouštím. Pust to tam, nažav to tam. Ale jako zatím úplně v pohodě hry. Jo, jako dobrý. Taky jsem spoko. Jak jsem si dal New Yorka, tak už je to dobré. On the school. Ta pitla. It's my life. Originální song, klika, ti hraje, nebo? Jo, jo, to je DJ Tonka. Toho miluju prostě. Tak, dobrý, to tady stáhnu rychlost. Tak. Ty vole, co to je? Ne, já teďka neposlouchám stream a já jsem teďka na oficiální laptop od Chips. Jo, takhle. Kvůli těm kontejnerům, víš? Mám vypnutý zvuk a úplně má co nejmenší
data. No jo, takhle. Chápu, chápu. Hovna poslouchat nebudu. Tak, prcku, jedem. Máme krásný, no spíš asi západ sluníčka. Bo východ, ty vole, to těžko říct. Ty máš západ sluníčka. Ty ne? Ne. Tak za skalkou mám hned úplně krásné slunce. Ty to nevidíš? Ne. No jo. To asi hrajeme jinou hru. Tak to je divný, tady vidím úplně krásný slunce, jak tady zapadá. Nebo vychází, ono těžko říct, jestli zapadá nebo vychází. Počasíčko, to vypadá spíš tak, že bude zacházet. Ale já myslím, že kdybys normálně nastavil ten kurzor tak, jako jak si měl počáteční start a podíval by ses northwest, máš po levé straně, víš? A jo. Azimut, tak zjistíš, jako jestli to je východ nebo západ. To je pravda. A pokud to tak není, tak musíme to nahlásit, jako dobrý. Že jim vychází normálně na západě, jako. Opravili jsme drobnou změnu. Jo. Bylo to náročné, ale zvládli jsme to. Přesně tak. Marcin PL Rudy. Je z Poláček. Já teda vůbec absolutně nevím, kam jako pluje, ale... Prostě Polák, no, co tu mám. Já pluju za tebou samozřejmě, jo, ale... Jo, budeš mít jako spot, jo, ale teďka jako je tady smoke rozjetej, takže... Trento! Si va bene! Nikolas, Valhalla. 1902, ty vole, to bude zase další, ty vole, Viking. Holy shit. Normandie. Ponorka. Oh my god. Ponorka zjistila, že je mírně prdlivý. Já nebudu střílet, já se nechci prozradit, víš? Však jo. Zatím je začátek bitvy a to je prostě, to by byla školácká chyba. Pojď Trento, i dostaneš. Pojď. No je moc rychlej. A ponorka to stáčí asi tomu ostrůvku. Já ji teďka vidím, ale nemůžu na ní nálet, bohužel. No. V pohodě, jo, budu mít, ale otázka je, aby mě nesmáhla ta Normandie dřív, než já podniknu ten útok na tu ponorku. No. Ale stáčí to, dobrý. Sice teda jenom za 1500, ale lepší než nic. Zkusím to Normandy, jak to vyjede. Tak, potom střílet toho Nikolase. Už zajede Normandy, tak nic. Chci mám dva požáry do pytla.
Problem solved, sir. No, něco Normandie dostala pěkně, ale... No, druhá strana to... těžce... hnojí. Coloredo! Máme Trento, pojď, pojď. Black Barrel Ship. Dostal teďka pěkně. Trentíček. Blbeček. Kotovský. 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 Majster Kotovský nesnáší Alpe. Koruna Buček. Pojď Kotovský. Trošku za něj to letělo, no. To je takovej sviňák zase. Hele, Niko, sneš zákon. Spotter returning to ship. Spotter destroyed. Hezky. Citadel se mu dal. To je dobrý nezečka na Citadelu křižníku. Šulín s tím dedečkem. Tak, tak málo má úplně. A... jo, já jdu po něm teďka. Pohodě. Jsem schovaný v tom smouku, takže chvilku vydrž. Za chvilku to je postřel do pěči. Ale tam nějak... o, za chvilku bude spokojit. Aha, to jenom tak podle odhadíku a ono to vyšlo. No super, super, vidíš, a to je ono, jako, je už nad tím jako trošku přemýšlíš, že
No jasně, no. Ale je tak úplně jasně to není, že jo? Tak na půl, no, víš jak. Jasně. Loredo, počkej, pane bože. Já jdu pomoct base, protože to máme ten konopu a zbytevky a oni jedou od ní. Takže... No já jdu potom k Loredu. Mám ho tady právě před sebou, teď jsem mu docela vzal. Já ti nevím, kámo, já bych jel společně, já bych jel vůbec ty dvě lodě vůbec absolutně neřešil. Já bych spíš řešil naši bázi, protože tam je ten Iron Duke. Já myslím, že radši větší podpora tady na base a potom si vypořádání těch dvou. Yeah. Jo, tam to zára, vole, tam jde dozadu a máme silnější zadu, to je celé, to máme. To je pravda, to je pravda. Ano. No, Iron Duke taky ten už. Akorát mas, no, to ne. Mhm. On má 150 děla, ta svině. Ten Iron, jo? Ne, ten Mas. A jo. Iron Duke, jo, ten má 380, nevím, 380, nevím, ale prostě fakt s Iron Dukem, ty vole, normálně, musím říct dobrá, ty vole, sátečka mám víc cíli. Když se nechci na nečka, víš, a střičí apečka. Tam jako fakt řešíš ho celou. Fuck bomby, Foxy. Co to za ráho vypadá normální důvodu naši? Ty vole. To byl Loredo jsem skoro smazal už, no ale už na něj nedotřem stejně, takže... Tím, že jsem měl letadílko, víš, tak jsem ještě na něj pořád dostřelil. Ale bohužel. Hezky. Musíme to řešit, on si pušen ještě hydrat, kdyby náhodou Brad si myslel, že ho budu pronásledovat. Pára-pa-pára-pam-pam. Battle ends in 5 minutes. 5 minutes.
Pojď, Foxy, dodělej ho. Pojď. Ty vole. Chtěla ještě víc, no. Ty hezky. Ty vole. To měl vyndej fakt. To kolik mu zdalo 300 HP, no ty. Tak to je moc tohle. Pak ale jako dobrá práce, jako musím ocenit, že ten mas... Mhm. Co to Trento tady zase najíždí už? Tomu dáme kopat důstojný protivní. Tak Trento, pojď. Teď si tě podám. A já to vytočí zmrt. Pěkně. Já myslím, že ještě pustil torpéda, pána. Good joby. Jak jinak, že? Ještě, aby jsme prohrávali. Hezky. No dobré, jako kurník. It's my life. To ty až někdo půjdeš dělat teda jako? Nevím, ještě se podívám tady do hry, co jako, co tady nabízí. Co by si zase skoupil, jo? A ne, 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 letos jako potřebuji. Já už jsem si řekl, ty vole, já už mám všechno. Jo, jo. Víš, já už jako fakt, jako už mě tam asi už nic nepřekvapí. A abych tam podporoval 11 týry, nebo teda šity. A nebo ponorky, tak to odmítám a jako pak všechno mám, já už nic nepotřebuji. Jediný teda, co bych si chtěl ještě vzít, tak je Smolens, to bych chtěl do sbírky a ještě asi všechno, tyjo, možná Smolenska, no už nic není. Enterprise-ku mám, tu jsem chtěl, ty vole, a zaplať pánbu, fakt s ním hrají. Takže jako letadlovky maximálně do 8. týru mě lidi, ale to je tak celý. Já desetky prostě nejedu, protože to je fakt holy shit. No jasně, no. No a ty jdeš co? Ty jdeš teda teďka si lehnout v té televizi, obejmout, jo? No, půjdu si asi udělat nějaký dobrý jídlo ještě, mám chuť na nějaký, já nevím, třeba kuřecí macíčko, pěkně s rýžičkou. Pak si půjdu vyvalit kule a koukat asi na něco, ale nevím na co, no asi na něco na Netflixu a... Nepíče na Netflixu. Že ty úplně víš, jako to, jak sedím, tak cítím úplně takový to, no jak ti není úplně nejlíp, no. Jasně, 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 ale to, napíč, to no. Spíš z hladu, jo? Ne, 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 jako myslím, že asi na mě možná zase znova něco leze, víš, že jsem se z toho dostal, takhle, ale zase se to možná vrací.
No, tak já jsem nic moc dneska nejedl. akorát jsem měl jako dvě palačinky proteinový a to bylo vše, no. Ale víš, jak to je, dostatek spánku, dobře najezený. Přesně tak. A pozitivně myslet a... Přesně tak. Jako ono to je teda jako složitý někdy, ale... Jde to. No Jošiku, hlavně díky teda za hry. Měli jsme dobrý hry. Děkuju taky, každopádně. Akorát vlastně jenom jedna hra, jako, takže... Kterou jsme prohráli, víš co? Jo, já jsem to ani nepočítal. No, jako nevím, jsme možná měli tak 6 her a... A je, no a ještě jsem teda zemřel na té operaci, vy, jako, ale... Jo, 3-1, to je celý. No, právě. Tak jo, tak se měj díky za hry, a kdyby na euro, tak zazdáme. Jasný. Večera si hrát nebudeš už, ne? Prosím? Večer hrát určitě asi nebudeš, spíš přes den zítra, ne? Tak jako jo, 6 hodin, proč ne, jako já bych si zahrál třeba asi od 8, já nevím. Já zase jako nechci tady, víš co, být v 11, v 12, ale to jako můj organismus nedává. No jo, jasně, jasně, jasně. Tak jako, kdyby to bylo tak ofiko jako 8, plus minus 8:30, Jo, no uvidíme, jak budu to, no, když nic, tak nic a dáme třeba zítra, no. Jasně. Jo? Jo. Jo, tak bejku, měj se hezky zatím. Jo. A díky kámo zatím, no. Jo. Tak čus. Čau. Čau. Tak. Tak jo, čet, nic. Půjdu si udělat něco dobrého na jídlo. Chvilku se vyvalit. Jsem si říkal, jsem se z toho dostal a zase to možná mě leze všechno, kurva. Takže uvidíme. Když mě bude trošku líp, tak to zapnu možná v těch 8, možná až o 10, uvidím, možná až zítra. Takže se mějte krásně, skladajte básně a zatím kusáček.